v dnešním videu uvidíte. Cože? Kámo, co se to leklo? Give us a sign. Takže zdar lidi, vítám vás u dnešního videa a v dnešním videu si opět zahrajeme Phasmophobii, ale dneska nebudu hrát Phasmophobii já, ale můj brácha Dav. Čau. A dneska si Dav zahraje Phasmophobii místo mě, takže já mu budu radit, hrál to asi tak dvakrát, ale vždycky to nedohrál, takže jestli to dneska dá, uvidíme. Tak pojď na to. Tak vem klíče. Uh-huh. To asi víš. Jo. Pečkem. Kam, let's go, on to bral na myší. Co si chceš vzít? Máš dvě věci, máš... Kolik máš věcí? Tři? Jaké? Máš dvě, jo, máš. Tak si vem teploměr asi nejlépe. Jo. Najdi teda tu místnost. Mhm. Ona se měla spíš vzít MF metr místo té knížky, ale nevadí. No, tak už s tím nic nenadělám. Máš to na amatéra, takže máš 5 minut na přípravu, takže to bys měl doufám dát. Mhm. Taky doufám. No, tak to by to byl sklep hlavně. Bez tak to budeš mít jako sklep. Tady mám místo na schování, když tak. Pojď spíš do kuchyně. No. Jestli to není kuchyň. Nebo jídelna. Hm, to bude, aha. Tady jsou otevřeno, že možná tam budou fingerprints. Jo, no. Disky prstu. Tam máš kost, tam nemáš foťák, tak jdu aspoň vem. No. Pečkem. No, takže to asi sklep. A nebo tu. A nebo tu. Ne. Jsi rožínej aspoň, ne? Máš tu OG, nemáš tu OG bordo. No tak jdi nahoru, možná to bude obyvák, ještě ten se ještě nepřijde. Ano, tam se ještě nebyl v obyváku. A to prošel jenom takhle, jakože líně, opravdu. 14. 13. U nás jedu pro MF metr. Takhle tak to tady aspoň zahodit, tady máš jako vybavení. Géčka. Víte. Nevadí, mohl si jako vyhodit ten teploměr, ale v pohodě. Aha. Aby vzal víc věcí, ale v pohodě. Tak vem, vezmeme to a toto. Ok, dobře. Mohl si zkontrolovat ty otisky prstů, ale v pohodě. Ten duch tě zabije, kámo, ti říkám. S tímhle přístupem. No. Cože? Kámo, co se to leklo? MF5? Jsi v pohodě. No, tak je asi tu. Zkus Spirit Box. Tak. Give us a sign. Kámo, angličtina na level 100. Give us a sign. Give us a sign. Hello. No, no tak to tady zahoď. Ano. Dej tam knížku. Fka myslím. Hej. Musíš čapnout. Fko. No. A piš. A di. Takže si napíšu MF5. Dej si MF5. Tak, oj. Máš ještě minutu. Dej tam, vem kameru a UVčko. 2 minuty, jo, nebo. UVčko. Doc. Máš Spirit Box, jdi, kamo, nemáš. Nesmíš ztrácet čas. No. Ne, nebudu to hrát za tebe. No. Ne, nebudu to hrát. Dej kameru, dej na kuchyňskou linku. Otoču, natoču tam. Podržíš. Levím. No. Fko. Tak. No tak pojď, super. Give us a sign. Ukáž ty vole. Give us a sign. Musíš si zkusit, jestli to je tu. Pojďme, to nebylo. Tam byl MF5. Bro. Kde máš ten teploměr? Kam jsi ho dal? Do auta. Ty vole. Kámo, doslova... A ježišmarja. Musíš vzat ten, no vem to. A proč jsi ho hodil tam, tak si ho vem. No, však ho beru. Však nejde vzít. Ty vole, kámo, jdi.
Jdi. Radši jdi. Musíš zkontrolovat otisky všude. U sklepa anebo u té garáže. Ještě ke garáži jdi. No, nemáš. Tak zahoď to. A ten na ty otisky prstů. Zahoď. Kámo. Ne, já nemám baterku. Kolečkem musíš. Kolečkem, kámo. Kolečkem, ty jo. Ty vole. To si lidi myslíte, že Dav dohraje tu hru a já si myslím, že ne. Já si myslím, že ne. Aha. Zkus se podívat na kameru. Podívej se na kameru. Ty vole. Po mě to tam není. Musíš vzít teploměr a ještě to lidi projít tím teploměrem. Já už to nechci. Dělej. Tak cípneš. Jdi to tam zkontrolovat. Jestli tam je teplota, jestli to je opravdu tam. Nebo to je kuchyň, třeba. Aha, kuchyň. 9, 4, nebo zkus ještě, jestli to není tam náhodou. Je to kuchyň. No tak zkus tu kuchyň ještě projít. Jo. Je to asi kuchyň. Tak zkus MF-ko. MF-ko? Že to už jsme měli. Musíš si kliknout, ale jestli to, jestli, musíš ještě si to zkusit, jestli tam není. Není. Boho. No. No takže... Knížku přesuneme. Tak udej třeba na no, třeba. Spirit box a... Aha, tak ne. Kámo. Ty vole, to... Tak pojď. Give us a sign. Pojď, ještě kam doslova z jednou řekl něco. Give us a sign. Prolez to ještě tím teplo... Ne, kam nevypust spirit box? Va? Jako ne, ale bude ti to srat. Kam neber tu. Ty vole. Co je? Kámo, vem teploměr a MF meter. Kámo, si po... Hej, vyhoď ty dvě věci. Vem teploměr a MF meter. Dva stupně. Hej. No, a? Možná budeš mít freezing. Je to tu. A nemáš freezing. Tak to je škoda. Co to mám mít? Zkus ještě ten spirit box tam. Nebo zkus natočit první tu kameru. Natoč tu kameru tam na to místo trochu. Natožu. Ještě. Ještě. No. Bý tebou zasnu si to UV, tu UV baterku. Bro, F-cam. Ty vole. Lidi, reálně tohle... Oh, bože. Zkus ještě ten MF. A, byl freezing, čo udělal jsem z huby. No, tak freezing. Vypadni, teď vypadni. Tyva. Dobrá. To je pohoda. Tyva, hrozná. Dej freezing. Podívej se na kameru. Aha. Musíš kliknout na klávesnici. Na klávesnici. A. Super. No, tak nic tam nemáš, tak tam zkus dát dot projektor. No, to je poslední věc na obsaní. No. Ty jo. A když bude útok, tak se jdi skovat někam, zavři za sebou skříň. No. To nechci. Musíš skrčit a dát F-ko. Skrč se. Kamo, skrč se. Jo. Super. Proti to... Tak teď vypadni. Tak jdi ještě zkontrolovat ten dots projektor. Vypadá, že to asi není. Možná otisky prstů. Otisky prstů tam nebyly. Tak tam, já nevím. Zkus ještě, zkus tam ještě i ten spirit box. Spirit box? Ještě zkus spirit box. Většinu moc. No, to mě nezajímá. Se můžu zeptat na něco jiného, že? Ne, že jdou na give us a sign, když to nevím. No, slovit. Tak jo, ale to je nejlepší otázka asi. Ale to by to, ty nevíš ani kde skrčit. No tak. Jdi na to místo, jdi tam ještě. Give us a sign. Are you here? Zkontroluj, jestli to není ještě tam. To, no tady. Are you here? Give us a sign, ještě jsou zeptej. Give us a sign. Právě to budou orby, nebo ten dot. Tak
se ještě podívej. No však jo. Dově, jestli máš tu kameru dobře natočenou. Takže asi otisky jsi tam nebyl. Psaní podle mě taky ne, tam nebyl psaní. Takže psaní tam nebylo. Budem se řídit podle Dafa, takže říkej. Psaní tam nebylo. OK. A Dot tam taky nebyl. OK. Takže Twins. Asi jo. Takže Twins, OK. Asi jo. OK, dobře. Takže Twins. Jo. Dobře. Tak uvidíme, jestli Daf teda uhodl toho ducha. Jestli se mu podařilo ukořistit toho ducha. Byl to Shay, tak co k tomu řekneš, Dafe? Jsem prostě zklamený strašně moc. Super. Dobře lidi, pokud se vám video aspoň trochu líbilo, tak zanechte like a pokud tak odběr se zvonečkem, moc mě to potěší. A další video nejspíš bude z Noční můry, nebo jak Daf hraje Phasmophobii. A uvidíme se u dalšího videa, tak zatím zdar. Čau.